Hazard! Je, co to je? Zval se toho skeletona tam vzadu. Co to je? Cípám. Dungeon 06, Mist, Cold, Fast, víš, a... Pojď mi, hopa, ježiš. Pokom jdeš, vypadni. Zombíku zasraný, chcípni, umři do tří, vole, raz, dva, tři, aaa, skeleton! Hej, už chcípneš, nebo co budeš dělat, ty vole? Opa, skeleton style. No počkej, zombík, ty vole! Arkasy, to chce torčky, ale fofrem. Ty nemáš? Jo, ty já se ti řekl, že nemám, ty vole! Zabije, dobrý, tak, dobra. Lidek, tabáček, si nahodím torčky tady dolů a jdeme. Tady vidíš ho, čuráka? Zhoř. Schovaj si přes to, tyhle, takhle přeběhní, vole, vždycky jenom o tref. Dobrý, další torč, pojď. Ty vole! Je dobrý. Opa, spawner style. No, dobrý. Tak ber toho spawnera, vole, já tady mám na sobě. Aaaa, pavouci, Jarka si tam zase pavouci. Jaj, vole, jo. Tady je zase, dobrý. Jarka si, já mám jedno srdíčko. Já nemám jídlo! Tak se schovej. Ty po mně zombík tady, Jarka si, ke mně. Nemůžu, po mě taky jdou, vole, já to musím zabarikádovat. Ty pítle, dobrý. Zabarikádované. Ty žiješ? Aaaaau! Mám půlku srdíčka! Já jsem bez meče. Opa, do řití. Jak jsi na tom s jídlem? Já jsem všechno volat, co jsem měl. Pak až ti vypadne ten hnědej, tak si hoď tohleto, nice. A jinak si jen tady nějakých pár kousků znílýho pak. Hej, počkej, že... nemůže můj. Ná, vem si tohle. Ne, počkej, to ne, to mi dej. Ježiš, to si ne, vole, já mám meču dost. No, tohle jsem. Ježiš, musíš já se trošku jít zpět. Piči! Na piči. No, dobrý no, může mít. Opa, zombie. No počkej, teď jsem, vole, nakrmenej. Tak se nakrm. Tak bouchne jeden creeper, vole, půl dolky, tak zase. Tak se nakrm. Jím tady hodím jednu provizorní torčku. Opa, do řití. Tak hodí provizorní torčka zelhala! Kovecký atak! Zada, dobrý, mám ho! Get him down! Dobrý. Piči, vole. Co to má být tohle to? To je prosím dát. Podívej se, kolik je pod náma! Jo, to je takzvaná jáma lvova, tam bych nespadl. Já tam chci! Ne, vole, ty tam spadneš, vole, že sundaj. Pojď sem radši, vole, tady už to... Počkej, tady to pokračuje nějak asi. Jo, tady je truhla. A v truhle, no, v truhle zase nějaké kraviny, ty vole. Nic, vezmu šípy, vezmu no, semena ani nepotřebujem, ty vole. No, vezmu ty bloky, no, a ten kabel tam nechá to všechno. Možná sklo ještě se bude hodit. Bude dobrý vidět. Zaterasovat a vidět, tak. OK, sklo využijeme jako levný to kravinedlo. Opa, what the fuck? Vydrž. Já se potřebuji udělat trošku. Já tady zase dělám nějaký jakože provizorní schody dolů. Nebo nejsou tu schody do nebe, jsou tu schody do pekla. No jdi do toho pekla, jak chci, já se napapám. Se napapej. Opa, čujáku. Zombík, umři! Debile, co jsi tady dělá? Ty jeden čujáku, hej. Ty jeden čujáku. No a jak seš chytrý teď, ty vole, když jsi bez spawneru, no? Vole jeden. Tak asi? Vidím. Děkuju. Kde seš? Likviduju spawner skeletonu. A likviduju skeletona a asi jsme kam cíli dokonce. Počkej. Jo, jsem si... A proč jsi mě zablokoval? Tak mě zase odkopej, jo, prosím tě. Protože potom vyšel. No já vím. Hoď mi jednu pod nohy. Tak. Tak, pojď. Tak, a jsme kemo tady. Tam tarada. Ven, tři. Ty, vlny, je, ne, hemiku, do řídí. Co je? Koukej, kde pak jsem? Co tam děláš? Já jsem za pacem. Tu. Hej, a ty vypadáš pěkně, kámo, vole, podívej se na sebe F5, ty jsi prostřílený jak sračka. No podívej se na sebe, vole, ty tam taky nejsi nic zlužen, vole. Ty vole, jenže mám na sobě 3-4, vole, ale ty jich máš v sobě 15, vole. Jo, a to vytrčíš z prdele. A je to jo, no, tam je točí z prdele, jako což to pohodá, že jo. Hemíku, počkej, ještě tady vezmu to železo. Nějaký. Nemám krumpáč. Aha. Tak víš, že nám předat vykoupí nám cestičku nahoru. Hm,
Říkám, nemám krumpáč. Tak běž napřed vykupená cestičku nahoru. Ty jsi debil? A jo. Já jsem čirák. A jo. Ne, dobrý. Já věděl, že ty nemůžeš kopat. Ježišmarja, pozor, Miku, Kriste! Co ty děláš, ty umři, chcipáku! Ty se s vámi posral. No, málem. No, Hemiku. Já ti co řeknu, řekněme, že já mám taky drobné dneska problémy, nebo zdravotní problémy. A řekněme, že i přesto, že jsem se olekl, tak to se mě ještě nevylítlo nic, takže jako pohoda. Dávej hlavně pozor, a ti tady nic nevylítne na tebe. Já si nebyl. Ty se dávíče. Nebo jsi prostý. Jo, takže už vím, co ty máš. Já už to skoro vykopal, ty mi tam vleze. Krávo, to bávejška. Ty jsi dobrý vůl. Jsi třeba tady tak proskoumat jakože nahoře. A co bys tam zkoumal? Bo se tady může bejt. No, jasný, jo. Byla tam jedna truhla. Našli jsme zelenou vlnu. A můžeme jít dál. No, tak bys tu zelenou vlnu mám mě do... Hele, další truhla, vole. A v truhle XP, vajce. Oh lala, nějaké dřevo, nějaký matroš stavební. Sexy. Potřebujeme hlínu. Hlína tady asi není, kemo. No, hlína tady není, to je vystavené. Vystavené na hlíně a přestavěné pryč. Geronimo! Dobrý. Ups. Tak jo, Hemi, víš, kudy se jde domů? Co? Víš, kudy se jde domů? Vím, už jsem doma. Já to, že nemám minimapu, vole. Je dobrý, já taky nemám minimapu, vole. Já jdu poslepu. Už asi vím, snad trefím, vole. Jo, dobrý. Už se vracím. Už připlouvá... Hemiku? No. Chceš něco slyšet? No. Jo, fakt to chceš moc slyšet? Dělej. Jo, tak kurva, už se si dohodně srazím. Hemi. Jsi vůl. A mám po ledičce. Doplav si, blbče. Se rudí na to, udělal jsem si moje cestičko, doběhnu si to pěkně. Opa, Arka style. Opa, než tam doběhneš, tak já už tam budu. No. Ty svině. Ty tu budeš, jo? Fakt? Arka si! Ty kurvo hnusná, a pryč, a pryč. A máš popi... Popitlíku, viď? Ne, popič. Tak, těhle krámu se zbavím. Ne, nemám krámy, Hemiku, neboj. A ne. Co mám? Light grey. Light blue, lime. Jo, to je lime, aha. Opa, Arka style. Co to bylo, vole? Jsem musel náležitě posrat. Ne. Hej, kemo, bramborová úroda je zachráněna. Cože? Jedna jediná brambora přežila celé to, co se mi povedlo, vole. A to, že jsem místo toho, abych je pěstoval, vole, tak jsem veškerý, vole, brambory upek. Ale jedna jediná brambora tam zůstala. Dobře, tak já ti něco ukážu. No. Jestli hledáš ty brambory, tak ty už jsou všechny dávno zasazené. A jebu tě na brambory. A nebo sežrané. Opa, Arka style. Hemiku, bude jídla dost pro celou osadu. Jasně, nežer tu mrkev, ty vole. Jo, což ty? Co myslíš, že já tady dělám, vole, celou dobu? A došel mi bone meal. Musíš několikrát do nové verze. To upravili. Táze, nekece, já budu bone mealovat. Kurva, on ty brambory, on tu mrkev vypořád žerá, vole, místo sázení. A já budu dělat kombajn. No, takže kombajn a sázej a já to budu milovat. No si chvilku, počkat ty krávo, vole, pičo, co jsem, ty vole, šicí stroj. Šicí, no nevím, dýchám víc pořád. Ty vole, vydrž 4, ty hovado, debil.
No jedem, vole, neflákáme se. Ne, mě už to mi bomí, vole, máš po prdeli, vole, panáčku. No vole, kurva, pičeva, jde mám kapesník, vole. Vole, vyprskl smíchy, kurva, fuj. Co se si nežbude? A jestli se to povede, jestli by zůstane nějaký místečko, tak bychom teoreticky mohli zkusit natočit tanky. Ale to si nejsem úplně jistý, podle toho, jak nám půjdou bitvy, jak já budu unavený, jak se budu cítit. No? Pičo, já můžu polknout, počkej. Ne, pičo, co? A ty dám jak pičo. Je, takže mám víš, co to je, ty vole, suchat. Teda such, ty pi, suchat. Co to bylo za slovo? Jak tě říš vejkat, ty vole, se řeš, no ty pičo. Je vidět, nemáš, vole, myšlenky. Ale já řekl suchat, vole. Já jsem chtěl říct, žvejkat suchý rohlík, a řekl jsem suchat, žvejkej rohlík, vole, chápeš to? Tohle nejde pochopit, ty vole, to člověk musí zažít. Kombinovací slovo šukana, suchej, no. To je suchat, žvejkej rohlík, vole, hej, hoši, měj blbě. Suchat, žvejkej rohlík. No bys to, aby řekl žvejkat suchý rohlík, tak jsem to otočil, úplně zkomolil. Ne, nic, nemám slov, ty vole. Hej, musíme na skeletony. Sharpness 3, knockback 2, looting 2. Mua, musíme na skeletony. Hemiku, nějaký jídlo mám, dám opět z brambory, ty budeš, ty dostaneš ty, a já dostanu mrkev. A ne. Dám si se 4 mrkve, vole. Já mám 14, vole. Ne. A proč dáváš opejka brambory v opečený bre? No, protože to dává víc. Počkej, já dám, ne, melu hovna. Ty kurva, chceš moje žádat sírový brambory, ty blbe? Ne, ono to vypadalo jako to. Jak, nechci vidět, jak to vypadalo. Jako v dolečky. Jo, v dolečky, jo. No, s takovým Matěma, víš jak. No, učitelka nám ukazoval obrázek, co vypadá jejich hlasovky. Proč mi píše teďka zrovna přítelkyně, když jsi s tou velkou skříní, jo? Jo, jo. Tak, co, počkej, ty to chceš dělat ve velké skříní. Tyba, neskoušel jsem to ještě velký skříně. Hej, dobrý nápad. Na... Ty na to jsi mladý a blbej, vole, ten ty nápad nemáš tak zlý zase. Ty krávo. No, ještě je zajímavý je, no, no radši se ptát nebudu, vole. No povídej, ty se. Okej, okay. Jestli jsi někdy prca v kamince. Ano. Ty jsi krávo. Myslíš čedlikací kamince klasický v krámu? No, no už jo. Ty krávo. Na jízlový kamince. Ty vole, no dobře, přizná se, tam se byl jednou. Kurva do pičí. Ne, kurva do pičí. Ale do pičí. To byla holka a bylo to do pičí. No, nebyla to kurva. I když nevím teda, no, pak chtěla koupit, vole, spodní prádlo nějaký, tak asi to kurva byla, když šla za prachy. No. Ještě řekni, že to byla ta přítelkyně, že jste tam původně byli na nákupy. Ne, ne, ne. Protože to bude nějaká random shit holka, vole, co prostě jako, no půjdem to dělat v té kabince, ne, zkoušel jste to, pane. No, byla to jenom taková chvilková známost. Jo tak, jasně. Ty proutníku. Chudá, no teď už ne, teď už jsem věrný přítelkyni. Já bych byl teda vlastně vždycky věrný, vole, co to bylo. Jo, až na ten Vodafone. Ty vole, to byla akorát nějaká, vole, bavizna, vole, přes toho, vole. Přesně. Vodafone linku, já jsem chtěl levnější paušál, vole, no tak co, tak jsem trošku zalichotil krávě, no. Kolik zase splatíš teď? Nic. Paušálně. No počkej, tak teď si, tak jakože, co může být levnějšího než nic? Tady už jsme byli, vole. Já vím, že jo, Ježíši Kriste, tak já mám asi hýba, tak to pak já to tady vidím, vole. Opa, Hemix. No do příštího toho, let's play si nainstaluju nějaké ty mody zpátky, ty vole, protože to je katastrofe. Jau, na klouk. Jasně, na klouk jsem si prdel, vole. Ne, to nemá se. Truhlo! A je tam budu první. A bude prázdná. To tady jsme byli. My? Vině. Mám lepší ping, vole, k sobě na server. To jenom, vole, přes localhost. Hej, tam něco, vole, vidím. Tam je truhla, vole. Tam nechod, tam jsem byl já, tam jsem se mám utopil, krávo. Mám torčky, to je v pohodě. Se dá. Naučíš mě to používat, ty torčky? No jednoduše, vole, potopíš se pod zem, vole, rychle tam naplácáš, vole, komínek a placeš si na to torčku, vole, a schováš si u té vzduchové bublin, co tam na tu chvilku vznikne. Okej. Okay. Jenom musím být dostatečně rychlej. No
je to, vole. Ježišmarja, to je věcí. Co krásné, ty vole. No, abych tady nezařval. Opa, Arka style. Je tam ještě další truhla, jo? Dobrý, no. Emiku, pozor. Plavedlení, dělej. Ne, takhle ne, vole, tady, plásím. Dobrý. Vole, jeden. No, tady jenom dort a za ty jabko. Jenom dort a za ty jabko, no, za ty bodky, tak, za ty bodky, no, za ty jabko. No nic, vyměním si přírobičku na chvilku, za tou. Protože se mi nejen víc líbí, ale taky je trošku víc stylovější, co se týče přežívání. Ale co, takhle zkusit ty kávé jedničky. Ale jo, půjdem, kávé veka, to je, já samozřejmě, vole. Jenom poberu tady dortíky a schováme se domů a tím jedu, jedu nahoru. Ty vole, šlapej na ty nohy, šlapej, to dáš, to nedám, jak si pnu, ty vole. Ne, to dám, když se to dá dolů, tak to musím dát i nahoru, ne přece. No, ano. No, vole. Já to dám, hej, kámo, já se tady teďka jsem schopný pod vodou úplně krásně pohybovat. Počkej, jen si prohodím helmičku, vole. No teď už ne, kurva, teď už mám helmu na piču. To se totiž ukradl dobře enchant spell, víš? Má totiž respiration na trojce. Takhle, kamaráde, já plavu, vole, já musím teďka rychle plavat, vole, na Ikariam a přehodit si, vole, rychle odvoz veškerých surovin do řití. Plav! Protože na mě útočí nějaký hulvát. Jinak, to by mě zajímalo Ikariam, dejte mi do komentářů vědět, když tak postnu pod, když by byl větší zájem trošku, jakože dva a více lidí. Tak postnu pod video normálně. Ty jsi vůl. Miku, co tam předvádíš, vole? Tak, protože, když to by měl zájem, tak já ho samozřejmě můžu pozvat, že ano. Takže bychom pak hráli jakože spolu později možná i v nějaké alianci teoreticky. Ale já se potřebuji fakt ale zbavit těch všech věcí, ty vole, protože kurva to je napitel. Papalala. A co nejrychleji s tím pryč, vole? No to je jedno úplně. To je mi úplně jedno, jak to rychle naložíte, ty vole, hlavně to rychle naložíte z místa s těma surovinama. 9 minut, no aspoň něco zachráním. Tak a jdeme na tanky, takže my se s váma loučíme, naši miláčci. Ty vole, ještě doběhnu domů, že abych tady vole kurva do příště ztratil. Co? Hele, tady je další truhla, vole. A je v ní velký hovno, vole. Protože jsme ho, vole, vybrali. A pod ní je kovadli, ne, pod ní je hopr. Toho? Hopr. To je. Taková kravina, vole. Hej, Hemiku, připoj se ještě, vole. Má to cenu? Mělo by. Připoj se ještě, přinouším support na tebe. Já totiž našel, vole, to, že tady je nějaká truhla, která má pod sebou hromadu hopru, takzvaných hoprů. Které někam teoreticky i prakticky vedou. Jo, no. Protože teoreticky ty když tu trůlu rozbiješ, já jsem si vymyslel, proč to tak je. Ty když tu trůlu rozbiješ totiž. No. Tak to spadne do toho hopru. A to se propadne až na samé dno Minecraftu asi. What the fuck? What the fuck? Jdi do píče! Umři do písku, jdi, ty vole, cípni, ty potvoro, to jsem se na sebe objevil, proč já se noc, kde seš? A jo, Emi? No. Mám pocit, že jsem se vykopal v našem skladě. Jo, no, je to náš sklad. Tak to si bodec, tak jako co ta chceš dělat? No, hele, teoreticky jsem kopal, vole, z vrchu dolů, pod jednou truhlou, vole, a vykopal jsem se v jednom z našich skladů. Nebo v tom vlastně v tom skladě, že, co tam máme ty věci a to všechno. Takže já mám podezření, že to je prostě systém, který měl být v budoucnu ještě dokončený, jak si není. No, to je teoreticky prakticky logické. No nic, Hemiku, ještě tě pornu na sebe, portnu, ne pornu, žádné porno tady provozovat zatím nebudem. I když, Hemiku, byly velké žádosti na to, aby si vzal z webkameru a točil s přítelkyní. Mami, au, no, tak to je hezký. Jo, to víš, jo, vole, to by si tam musel dát 18 nepřístupnou, vole. No, to já vím, no, takže teď to vysvětlí divákům. Nebudu to točit. Výborně. To je tolik, Mr. Hemik. Tak, teď se společně vyspíme. Von mi, ty vole, já ti ho nebudu kouřit, já ti ho ukousnu jednou, vole. Kdo ty máš, vole, v hlavě šíp? Já, kurva, si říkal, co je tato tlačí, vole, dneska nic nebude. Že vole, píchá skeleton. A jako, už to usne. Počkej, už spím, vole. Kde je, kurva, Trigron? Takže disconnect, multiplayer, cancel, quit game.
Dámy a pánové, a my se s vámi loučíme. Jo, já jdu pod Ikariam a jdeme na tanky, uvidíme pak podle místa a podle toho, jak nám půjdou bitvy a podle toho, jak mi moc by to bude lagovat a bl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